a cítí tu lajnu, ale jaká je zima? Ke mně najednou fialový prsty na noze, na rukou. Já tu lajnu necítím, já nevím, jestli jsem stoupil na ní nebo ne, mám hrozně zmrzlý nohy. To nejde. Najedem tě! Jedu v Plzni, spousta míst na Highlineu, nebo spíš v okolí Plzně, ale tady tohle je jedno z těch nejkrásnějších. Člověk se u něho ani moc nezašpiní, nemusí nikam strašně vysoko lézt, nemusí nikde nic zdolávat moc, kromě no, tady toho jednoho užšího místa. Je to hlavně pro ty, kteří se nebojí výšek. Krásná místa, o kterých jsem před chvílí mluvil. Už se konečně blížím k naší družině. Ještě posledních pár metrů a jsem u ní. Tak jsem tady. No konečně. A co jdem dělat? Budeme házet Haněho kamenama. Tak to ne. Ne? Já bych třeba chodil teda. No ty budeš chodit a my tobě budeme házet, víš, jako takhle. Tak to ne, to neberu. No člověče, ty si vyber něco. Nebo budeš chodit a my tobě budeme házet, nebo my prostě budeme házet, víš. Máš vždycky, Sergej, dvě možnosti. ty máš, Sergej, vždycky takový skvělý nápady. Jo, děkuju. Nepadej, ještě koukej na toku. Ty bogo, ne! Představuj ty kozy, musíš se písničku vážit. Písničku i sísky.
půjdu zahřát tam pár výmyků. Má zmrzlý nožičky. A ruce taky, tak to se blbě zahřejá. Říkám vám, abyste všichni věděli, že náš člověk, který to natáčí, je hnusnej, odpornej paparazzi. Konec.